Tak tady zase je hasičské auto. Tady taky je nějaké závody. Pouštějí vodu taky. No. Teď momentálně odpočívají. Tady je se mnou můj manžel. A tady jsou taky nějaké závody. Tady se nedostaneme. No. Tady mají zase nějaký soutěž. No. Tady taky je další zábava pro děti. No, dneska všechny dětičky jsou spokojný. No, zase i balónky, míčema tady hrajou. Líbí se mi tu. Je to moc hezky. Margita Stehliková. Budu na Primě.